K základním dovednostem žáků školy patří naučit se dobře komunikovat, a to nejen v jazyce mateřském. Prosím, poslouchejte pozorně. Na závěr tohoto vystoupení je pro vás diváky připravena soutěž. Jak se daří ohýbat jazyčky žákům v angličtině? Nejprve nám svůj předvedou třeťáci. Říct se 3krát rychle za sebou česky, červený a žlutý nákladák, to se zdá jednoduché, ale zkuste si to se třeťáky Benediktem, Krištofem, Kubou, Maruškou, Zuzánkou a Aničkou říkat anglicky. Přines král jeho prsten, zaspívej mu jeho píseň. Česky je to brnkačka, ale dovedou tento anglický jazyk kolem, neboli tongue twister říci čtvrťáci Filip, Honzík a Jáchym bez škovrtnutí? Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. Bring the king his ring, sing the king a song. O tom, jak Petr Piper balí nakládané papričky, nám poví páťáci. Nezamotá tongue twister páťáků Martinovi, Štěpánovi, Vaškovi a Pavlovi jazyky doopravdy? Piper picked a peck of pickled peppers, Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked? Nyní je zde slibovaná soutěž. Je zde mezi vámi nějaký soutěživý dobrovolník,
který by si chtěl některý z těchto tongue twisters vyzkoušet? Neváhejte a přijďte prosím mezi nás. Není-li tomu tak, pozvu na pódium svoji sestru Mášu. A já svého otce Oldřicha. Zopakuj prosím tento jazykolam. Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry. Tak za minuty ti předám lízátko. No pojď. Prosím, zopakujte tento jazykolam. Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry. Něco německy by nebylo? Výborně, tady za odvahu. Tongue twisters rádi své rodiče doma naučíme. V angličtině je plně trénujeme.